Sport je strašně důležitý. Tato vláda to ještě stále moc nepochopila. Ale konečně jednala o investicích do sportovní infrastruktury. A představte si, kolik peněz schválili na 10 let směšných 6,4 miliardy a hned 400 milionů dostal jeden pán, který tam má dobré kontakty, protože ODS to dělala vždy tak. Maďarsku za 12 let postavili infrastrukturu za 75 miliard. Tady vláda říká 10 let, 6,4. let 4. Směšné. Ale hlavní problém je, že to půjde na úkor malých klubů, protože znižují rozpočet sportu na polovinu. Takže je potřeba navýšit rozpočet aspoň na 15 miliard a samozřejmě ty dotace do sportovní infrastruktury rozdělovat transparentně. Ne tak, jak to má ODS ve zvyku. Pro kámoše.